Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Hearthstone. My pokračujeme v našem hraní, v našem působení v aréně. Vyhráli jsme první hru a budeme se pustit na další s mým Lamadekem. Jak mi moje zatím velmi omezená krátká zkušenost s Hearthstone napovídá, tak s každým dalším protivníkem, s každou další hrou bude ta obtížnost těžší a těžší, protože nás Hearthstone bude párovat se zkušenějšími a lépe vybavenými protivníky. No, vybavenými asi ne, když se jedná o arénu, ale tak... Uvidíme. Tak, kdo pak to je tentokrát? Priest. Tak, to bude zajímavé. Ho, to je výběr. Takže co pak tu máme? Máme tu Sea Gianta, tak to okamžitě dáme pryč. Máme tu Cruel Taskmastera a Gnomish Inventora. Inventora dáme taky pryč a... tak, uvidíme, co pak nám to... dá, jdeme až druzí, shield block a taunt, no, budiš. Staneme minci, protože hrajeme až jako druzí a hrajeme tento teďka a co uděláme? Deal one damage to a minion and give it plus 2 a tak, to dělat nebudeme. My nemáme v podstatě co hrát, takže dáme end turn a necháme hrát protivníka, i když radši vždycky převezmu iniciativu. On mě vyléčil, tak mu poděkujeme. A co zahrajeme tentokrát? Tentokrát tu nic nemáme. Máme tady gorilu, což je jeden z našich tří tomtů, tohle druhý. tak ji zahrajeme, no. A uvidíme. Tak, konec. Hrajeme proti panu Rangu, Mr. Rangu, co pak si pro nás připravil. No, jaký bude náš druhý tah? Má tady... Ten minion and give it plus 2, tak... Zatím je to všechno na enrage, škoda, že jsem si nezal ty vorgeny, když jsem mohl. Ale... no, taunt mi zabije. Tak dáme Cruel Taskmastera. Ať si to užije. A... pokud bude chtít tradeovat, tak může. Co pak to je? Shadow Pain. Jouč. Holy Smite. Ouch. A za 4 damage. To není od něj pěkné. No, my nemáme žádného pořádného miniona. Nemůžu říct tohle, ale to okamžitě zemře, no to je... to je na prd. Můžu si dát 5 armor a... draw card, no asi mi nic jiného nezbývá. Takže takhle. A Demolishera, kterého jsme si táhli taky. No, jak my se zbavíme tého. Tenhle panter je opravdu nechutný, má útok 4, což zabíjí v podstatě všechno, co mám. A
Jediná moje hra je Taunt nemůžu, ten je až za 6 many. Toho nechci, spíš ho využiju později a taky co bych s ním dělal. Demolishera a co je, jak navázat, no nijak. A v příštím kole bychom ho mohli dát za Taunt, no tak uvidíme, jak to zkusíme. A nevím, ono asi vytraduje s Panterem, což má ode mě blbost ho tam dávat. A ono nevytraduje, on má dva životy, takže Panter přežije, zbaví se Demolisheru a zautočí Demolisherem. Případně požije nějaké kouzlo, hezké. A Questing Adventure, ten je... No, přesně tohle jsem říkal. A ještě se vylečí, no to je výborné. Začíná se nám to tady nějak moc množit a to se mi nelíbí. To se mi opravdu nelíbí, takže asi zahrajeme tady Taunt. Co dělá Questing Adventure? Kdykoliv hraje kartu, tak přidá já plus jedna, plus jedna. No, to je... dáme Taunt. To nejhorší, co se mohlo stát. Demolisher mi sejme Divine Shield. Boha jeho. Tak myslím, že se blížíme k 1-1, ale není čas předbíhat. Zvláštní karty mám všechny, nevím pořádně co hrát. Ten deck je opravdu špatný a ještě si dá... A ještě takhle, takže to je velmi... Měl jsem se snažit co nejrychleji vyklidit jeho plochu a zbavit se co nejvíce jeho potvor, protože teď je na tom... hodně dobře a... Jo, jenže já se nemůžu zbavit tohodle. Můžu zahrát? Mohl bych zahrát... Korkron Elite. Potřebuju totiž... No, já potřebuji ještě jednu manu. Potřeboval bych zahrát Mortal Strike a Korkron Elite. Ale Korkron Elite, tím bych potřeboval zničit jeho Taunt a to bych se zvládlo ještě pomocí Inner Rage. Problém je, že... Ne, to taky nemůžu zahrát. A na to potřebuji další 3. To bych potřeboval 10. To je špatné, no můžu zničit Taunt. Questing Adventure mi ho zničí. A co já pak budu dělat, no to je... No lepší hru v současnosti nemám asi. Takže to tak uděláme. Takže takhle. A Pantera. No. Nejradši bych zabil Questing Adventurera, ale to se mi nepovede. A ještě má Taunt, skvělé. Yikes. To je špatné, to je hodně špatné. No co můžeme zahrát? Můžeme zahrát... dá tomu charge, to je hloupost.
No, charge potřebuju. Já nemám co zahrát. Když zahraju tohle, tak vyruším akorát ten shield a to je všechno. A to mě štve tohle. Mortal Strike, deal 4 damage, no. Boha jeho. A mohl bych zahrát 4-5? Ne, nemohl. No já tady opravdu nic nemám, takže takhle možná a takhle, což byla chyba, teď už to vím a to jsem nestihl. Jo, takže to je hodně špatné. To je prohrané stejně. No, a je konec. Takže tohle byl naprostý a totální fail. No, tak pojďme si třeba spravit chuť. Boha je. To se nepovedlo. Tam byla chyba asi hnedka ze začátku, že jsem se nesnažil odstranit všechno, co měl na hrací ploše. Tak už toho bylo tolik, že a tak silné, že se toho nedalo zbavit. Mák, skvěle. Vzhledem k tomu, že nemám žádnou... Jdu první. Vzhledem k tomu, že nemám žádné kouzlo nebo něco, čím bych mohl sejmout více nepřátel najednou, tak... To je poměrně špatné. Abuse sergeant, gives you friendly minion, do attack this turn. To se mi nechce hrát, ale aspoň chci mít něco pro začátek na ploše, no tak to zahrajeme. Ach jo. Sice to asi kravina, ale... A je to kravina, protože mi osejme Fireblast, ten jsem zapomněl na mága. No, samozřejmě. Že jsem ale vůl! Boha jeho. No, takže... Tohle už jen tak nesejme Fireblastem, ale... Tak co jsme to dostali? Flash Eating Ghoul. Že bychom vytradovali... Ne, dáme. A toho mi zabije hnedka. To nebylo hezké. Arcane Reaper. Kolik že to má? Deal 1 damage a dostane 2 atak, takže... Takže zahrajeme Flash Eating Ghoula. Zahrajeme tohle. A vytradujeme. Tak. Flash Eating Ghoul se nažral
A je z něj 6-3. Což není špatné. Ale bude hnedka silencenut. Ah, yikes. Takže my si zahrajeme Arcane Trooper. Tak. A... Luktor Ugor. A vzhledem k tomu, že silencenu, tak vychangeujeme Solu. A bude. Tak. Co můžeme zahrát příště? No, příště máme Rampage, ale nemáme žádného miniona, kterého bychom mohli dát. A máme... Máme Nightblade, což není špatné. Mortal Strike. Mortal Strike, deal 4 damage a... To bych dostal na 15 dolů. A to mě nezabije, ten jeho. A uvidíme. A takhle jsme dostali na 16, což taky není špatné. Příště si dáme asi druhého Arcane Trippera, případně, pokud ho nezabije. Ona zabije, Fireblastem dodělá, samozřejmě. Škoda, jsem chtěl ještě zkusit případně Rampage. A... A to musíme zabít, protože jestli to enragene, tak to bude špatné. A to dostane Wind Fury a plus jedna atak a najednou z toho bude 4-2. Ale bude mít Wind Fury, takže to bude 8-2. A to není dobré. Takže můžu zahrát... Tohle. A zahrajeme... štít. Tak. Pandu se mi nechtělo hrát, hlavně z důvodu toho, že mám někde třeba Korkron Elita a zkusil bych to kombo z minulého videa. A opět je tam spousta potvor a já nemůžu zahrát Arcane Trippera. A přesně tohle z to kombo jsem chtěl. A to můžu zahrát 4-2... můžu zahrát Rampage 6 a 4. Já můžu zahrát tohle. To je trochu zvláštní. Ale bude to plus 3-3, takže to bude 7-6. Ale to není špatné. Jo. On má na ploše kolik? 4, 6, 9, 12. To mě dá na 13. No, to je taky docela na prd. Jenže já se většiny jeho potvor nezbavím. Já se zbavím jenom tohodle. A to je na prd. Takže to tak ho zkusíme rašnout. Uvidíme. A on je damaged minion. Aha, já jsem debil. To je damaged minion. Takže to se nepovedlo tak nějak, jak jsem doufal. A moje hra s Arcane Tripperem nějak nevychází, protože mě mrazí, já se potřebuji zbavit tohohle parchanta. No počkat, kdybych teda dal tohle 100, takže bude 4-2, bude 6-2 a bude 9-5. To není špatná hra.
On musí vytradovat. A musí vytradovat 3. No, 2, protože Fireblast mu stačí, no. A nebo takhle. No. A teď jsme prohráli. Protože to sice zahrát můžeme, ale nám to k ničemu, vzhledem k tomu, že jsme zmražení. Tady jsme zmražení taky. A tohle z toho, no, tak uvidíme, třeba nám něco padne, čím ho můžu hnedka zabít. No, nepadne, padne nám tohle z toho. Což je k ničemu. A dáme mu well played a concede. Opět se ukázalo, že se nevyplatí nechávat plno minionů na hrací ploše. Chtělo to ještě něco, čím bych ho dorazil, nějaký přímý útok, něco takového. No, tak vzhledem tomu, že už mi zbývá poslední život v aréně a čas je tak nějak ještě tak zhruba na jednu hru, tak si to pojďme dát. Třeba tohle bude moje první aréna s příšerným skóre 1-3. A furt lepší než 0-3, jo? Ale... Ach, jo. A, tak koho pak to máme? Rouga. Takže tohle neděkuji, tyhle dvě karty. Jdeme druzí. Korkronci necháme. Aha, dvě Inner Rage, skvěle. To jsem potřeboval. To jsem přesně potřeboval. Tak si zapalme tady ohýnek. Aspoň se ohřejeme. Kůži nějakou. Lana přesekneme. Liány. Dáme duhu. A i vylupneme drahokam. No. Toto trvalo. A vzhledem tomu, že mi nic hrát taky nemůžeme. Tak to odklikneme. To je naprd tyhle zápasy. Naprd, opravdu naprd. Vůbec se mi nedaří. Zvlášť, když to nahrávám, že? Když si hraju sám pro sebe, tak to není úplně tak trapný. Toho se musím zbavit, jestli ho příště enrage ne, tak... Tak jsem na tom zle. No jo. To bude 5-2. Jak ho sejmout? Já nemám čím ho sejmout. Demolisher, to mi nepomůže. Korkron nemůžu, aby se sem říct nepomůže. Ghoula můžu, no. Na minci a možná mu dát Inner Rage, aby byl 2-4-2. A jo, dáme to takhle. Jsou to dvě karty na jednoho miniona, ale
I když já jsem idiot. Já ho mohl nechat tak, jak byl. 2-3. Protože tenhle nakonec bude 5-2. Matika, nepřemýšlím. Ne. Vůbec u toho nemyslím. To je zásadní chyba. To je tím, že ještě příliš neznám tyhle karty. A tak nějak dělám zásadní chyby. A co můžeme zahrát teď? No, dáme Demolishera, no. Tohle zemře hned, jakmile to vyleze. Je to zbytečný. To je hlavně dobrý na buff třeba. To bych mohl pak zkombinovat s Korkronem, kdyby měl pak 6-3 to kolo na ten atak, no. Takže Demolishera, no. Konec. A uvidíme, co pro nás Ama má připraveno. Co můžeme zahrát? No, mně se líbí ta kombinace toho Korkrona s Pandou, když si ho vrátím zpátky do... Co pak dál? Máš ještě něco? Hele, dvě karty na jednu potvoru. Proč ne? Zvlášť takovýhle. Všechny zautočím, tak zbude 4-1. No, to je škoda. No, uvidíme, třeba přežije do příště, ale pochybuju, to bych mu pak dal Rampage. Tak. Musím dodržovat pravidlo čisté plochy. Kdy nedovolím nepříteli dát na plochu více minionů, protože tenhle deck nemá žádný hromadný removal, nemůžu odstranit více potvor najednou. No přesně. A tak schválně. Zautočí. No tak udělám 4 damage, tak to nakonec vyšlo dobře. To se poměrně vyplatil Korkron. To tedy ano. A máme Siegenta. Jo, tak on platí i za všechny miniony na ploše. Nejenom za moje. To je zajímavé. To jsem netušil. Abusive Sergeant. No. Ale co teď? Dává tam Abusive Sergeanta, jehož hlavní výhoda je to, že buffuje spojence. Dává jim dva atak, sice jenom na jedno kolo, ale dává. A nechá to jen tak chcípnout. Se mi zdá trošku zbytečný. A nic jiného hrát nemůžu. Tak si dáme zbroj a konec, protože nic jiného nemám. To je opravdu špatně udělaný deck. A musím se asi někde... a už to začíná. Musím se někde vzdělat. Jak stavět pořádně v aréně deky, protože tohle z toho... Tak, co můžeme teď? Windfury Harpy je dobrá, když ji schováte za taunt. Vydrží tamto kolo a pak s ní máte vlastně 8-5, respektive 2x4, no. Ale takhle bez tontu to by jí zabili hnedka. To se mi zdá zbytečné jí tam dávat. Můžu tam dát Pantera. A to je asi tak všechno. A ještě si dát... Pantera pak můžu vyměnit za tady Dragon Link mechanika. Ancestors.
Tak, nějakou dobrou kartu. Já mám takový pocit, že asi dáme... Jo, vidíte, on je to tont, ale... To není hezké. No dáme Sea Gianta, to je za 5 a zbydou nám 2. Můžeme ho až kdyby přežil, to nemá cenu předtím. A dáme si asi znovu štít, protože jinak nic hrát nemůžeme. A zbavíme se toho jeho tontu. Tak. Máme tam velkou potvoru, 8-8. Tu budu muset řešit, jinak Ježíš, doufám, že má... A přesně tohle. Arcane Treeper by to chtělo teďka taky třeba. Sunwalker, no, budíš 6-2. Co mu dáme? Dáme Sunwalkera a potřebujeme dát taunt. A to je všechno. Víc dávat nemůžeme. A dáme si zase zbroj, protože opravdu tady se snažíme jenom to, aby nám udělal co nejméně damage. A jestli přežije, tak můžeme zahrát Wind Fury. A ještě by se hodila karta, kterou tam mám, že dává minionovi charge, což by se hodilo na Wind Fury. A myslím, že by to šlo, protože ta charge má 3 mana, tohle za 6. No. To by se hodilo potom, protože by měla charge Wind Fury a mohla by dvakrát zaútočit. Au. Tak s kým to vyměníš? Za 2 miliony. No, tak dobrá. A dá si novou kudlu. A, přesně to jsem chtěl. Jak to, že... Aha, ona měla... Aha, skvěle. Paráda. Druhá Wind Fury Harpy. No, já už tady opravdu nemám zhruba co hrát, takže na ní asi hodím všechno, co mám. Tak, čím mi to zničíš? Sunwalkerem a... Dorazíš to... Mechanikem nebo... sám sebou. A tady tím to dorazíš. A budíš.
A, skvěle. Co jsem potřeboval? A něco, čím bych mohl něco udělat. Já v tom lediku opravdu nic nemám, to je hrozný. A můžu si udělat dvakrát draw. Jenže já jsem příští kolo mrtvý vlastně, takže to nemá cenu. A to je za 8, to bude 11 a on má na ploše 12, takže... A nemám jak mu cokoliv zabít. Takže konec, no, to je paráda, takže well played. A conceit. Takže to byly dvě naprosto příšerný, trapný a nechutný hry, který mám chuť... No, děkuju. Mám chuť smazat a ani je nenahrávat, ale nejspíš tak stejně neučiním. 1-3, pane bože. No. Tak, co jsme dostali? Určitě něco úžasného. Takže 5 zlata, 10 zlata, balíček karet, no, to je dobře, a 5 dust, a 5 dust. Tak, no, máme aspoň balíček. Arena stojí 150 zlaťáků, balíček stojí 100 zlaťáků, a ještě jsme měli 15 zlata. Takže v podstatě 115 zlaťáků jsme... No jo, už na tebe jdu. Takže v podstatě 115 zlaťáků jsme získali zpět a tratili jsme 35. No. Tak. Co tady máme? Nic. Jenom jednu rare. Takže Spiteful Smith. Redemption pro Paladina. When one of your minions dies, return it to life with one health. A kdykoliv jeden z tvých minionů zemře, vrať ho do života s jedním zdraví, s jedním health. Naturalize, to je dobré pro druida. Destroy a minion, your opponent draws two cards. A. No, je to dobré pro druida, zničí toho miniona. Předpokládám, že jakéhokoliv, takže klidně i nějakého legendary miniona. Ale táhne dvě karty, no, tak to člověk musí pak nějak si urovnat priority. A rare Twilight Drake, to není špatné, i když radši bych Azure Drake, ten je něco lepší. No. Takže tohle byl můj první zaznamenaný run arénou a dopadl špatně. Padl hodně špatně a já se teďka pokusím nějak našetřit na další arénu, abych vám co nejdříve mohl přinést další video z arény. Ale hlavně se během té doby zkusím naučit, jak pořádně dělat deck v aréně, aby nestál úplně zaprt jako tenhle, protože jsem opravdu v těch posledních dvou hrách neměl nic, čím bych mohl zareagovat na situaci, která tam nastala. Takže jo, tak já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle příšerné video a radši tomu ani nedávajte like. A no, my se uvidíme příště, buď to v dalším Hearthstone videu, nebo v nějaké jiné hře. Tak jo, ještě jednou díky a čau.